To si takhle chceš jít v tom hicu lehnout a čekujte to. Ezane, Kali, to si děláte, co tady děláte? Co tady oba děláte? Ke mně šumíte kuřata z Lidlu. No, co mi k tomu řekneš, Kali? Nejsi to mladá? Takové techtle mechtle. Přijde vám, že Ezane, přijde ti, že ti tahám taky své holky do klece? Já si myslím, že ne. Nečum na mě, nezírá mě, fejkovej holube jeden. Zvedejte se, vypadněte odsaď. Vypadněte, Ezane, vypusto. Kali, ležíš jako roztáhlá kurva. Zvedej se a do klece jdi. Ezane, pust to, čekám a běž. Ezane, takový bordel. Ezane, kde máš klec? Pojď sem. Pojď sem. Ty máš takový bordel, to je všude brka. Neškubej si to další brko. Kali, co jsem ti řekl, máš jít? Ezane, pojď, ty zasraný holube. Seru tě, blbečku červený. Ach jo, no co mi zbývá.